Prostě pod tím. A já udělám to, že zmáčknu klávesu Alt a budu ji držet a kliknu si tady na tu hranu mezi nimi. A tím se vytvořím něco, čemu se říká clipping mask. A teď, když já budu měnit tu saturaci, tak se to týká jenom té vrstvy pod tím. Takže já teď si můžu doladit tu saturaci tak, aby mi vyhovovala. Tak, já si myslím, že takhle je to v pořádku. Tuto vrstvu si pojmenuji interiér. Tak a tímto si myslím, že interiér bychom měli. Mohu se k němu ještě vrátit a malinko tam přidat té černé. Tak a mohu si to pak ještě trošku upravit. K tomu se mohu vrátit v průběhu, protože ty vrstvy mi tady zůstávají, takže ten snímek mohu upravovat. Tak, já si teď zkusím přidat další vrstvu a zkusím se trošku podívat tady na ty cihly. Já bych přece jenom je chtěl trošku kontrastnější mít ještě, takže já se rovnou přepnu do režimu luminosity, podívám se, kde ty cihly mám. Já mám tady v té části zhruba tady odsud sem, takže já si vezmu tuto část a dám si ji nahoru a tuto dám si ji dolů. Tím si zkusím zvětšit, trošku si je stmavím, tím si zkusím zvětšit opravdu hodně kontrast tady těch cihel. Podívám se, čeho jsme dosáhli. Ty cihly jsou opravdu kontrastní, možná až moc. Tak já si to nazvu cihly. A já teď si tu vrstvu vyberu, tu masku té vrstvy, Ctrl-I, tím si ji zinvertuji. Vezmu si pero. Vezmu si Bčkem štětec, vezmu si Xkem bílou barvu, trošku si ho zvětším, dám si krytí trojkou na nějakých 30%. A tady budu kreslit a tím si ty cihly budu přinášet zpátky. Trošku to zvednu, udělám to znova, ještě jednou. A dle libosti si budu přinášet ty cihly zpátky tak. A ještě tuto část si trošku zvýrazním. Ještě jednou. Tak, dívám se, co jsme udělali. Trošku jsme tam udělali kontrast do těch cihel, to se mi určitě líbí. A možná bych si ještě mohl tady tu část tady vlevo taky trošku zkontrastnit. Tak, jenom trošku. Tím jsme měli cihly a já bych ještě chtěl stmavit tady ten práh a ten asfalt, takže já si přidám další vrstvu. Zase budu pracovat radši v režimu luminosity, aby jsem si neopravoval saturaci a nazvu si to cesta. Zase si to upravím, tady si kliknu, trošku si to stmavím celé, možná i ty světla takhle. Asi takhle. Vyberu si masku, zinvertuji, vezmu si pero. Bčkem si vezmu štětec, mám tam bílou, zvětším si ho. Krytí, řekněme, začneme na 50. A začnu si to tu vrstvu aplikovat tím, že budu kreslit do té masky. Tak. Takže tady to si udělám trošku tmavší. Ještě jednou. Tak. Takže já jsem teďko udělal zhruba toto. Stmavili jsme si ten asfalt. A takhle v podstatě mohu pokračovat dál a upravovat zbytek toho snímku. Možná, že ty dveře bych chtěl trošku zelenější. Zase přidám další vrstvu. Přidám si vrstvu saturace. Trošku si zvednu saturaci, řekněme takto. Nazvu si to dveře. Vrstvu si zinvertuji. Vezmu si pero a mohu kreslit do dveří. Já už si s tím nebudu hrát, já bych se na tom
s ním mohl strávit libovolné množství času, ale já jsem vám chtěl jenom představit ten pracovní postup. Nejdřív si ten snímek upravím globálně a potom budu pracovat na těch lokálních úpravách. Tady to je ta maska, kterou jsem si teďko udělal. Nechtěl jsem tam ty ceduly, ty už jsou červené dost, takže ty jsem nechtěl více zvýrazňovat. Mohu být pečlivější, ale já si myslím, že pro tento tutoriál to myslím stačí. Ukážeme si ještě jednou, co jsme udělali s dveřmi. Možná teď, když už mám tu masku, tak si je mohu trošku přeženeme, vrátíme se zpátky a můžeme si to upravovat podle libosti. Tak, možná bych se vrátil zpátky k tomu interiéru. Celý bych ho ještě malinko stmavil. Zesvětlíme tady tu část. Tak, takže já už teď můžu jenom dolaďovat, ale doufám, že ten koncept je jasný. Já teď s vámi projdu všechny ty vrstvy, podíváme se, zrekapitulujeme, co jsme udělali. Takže tohle byl ten původní snímek, upravili jsme expozici, upravili jsme kontrast, přidali jsme interiér, potom jsme ten interiér trošku upravili jeho saturaci, protože jsme pracovali v normálním režimu. Trošku jsme zvětšili kontrast těch cihel, stmavili jsme tu cestu a naposledy jsme dělali dveře. Teď můžu pracovat třeba na těch taškách, které na té části budovy, na těch květinách a tak dále a tak dále. Ty ceduly bych si asi taky trošku upravil a těch vrstev si můžu vytvořit podle libosti. Takže tady jsme začali. Sem jsme se dostali. Já si myslím, že to je dobrý výsledek. Takže tady ten snímek bych uzavřel. A chtěl bych vám ukázat ještě jeden snímek, kde by jsem vám chtěl ukázat ještě jiný způsob, jak pracovat s maskou. Takže já si tenhle zavřu. Půjdeme zpátky do Bridge a otevřu si tuhle fotografii. Otevřem si ji ve Photoshopu. Tak a já tady mám fotografii auta, to auto je bílé na bílém pozadí a já ho zkusím vybrat a udělat si z něj masku. Takže já teď zduplikuju si tu vrstvu pozadí do kopie a vezmu si tadyhle Quick Selection Tool. Tady platí, že čím je ten štětec menší, tak tím je ten jeho výběr přesnější, takže já to budu snažit se takhle oběct, i když on mi vytekl ven, ale to nevadí, protože já se za chvilku vrátím a objedu to s mínusem zase venku a tím mu to spravím. Tak, já teď nechám ho přepočítat tu masku, to chvilku potrvá. Tak, teď si kliknu na mínus a objedu to, zase tady odsaď, objedu to zvenku. Tady to je v pořádku, takže necháme tu masku ještě dopočítat a vezmeme tu druhou zvlášť. Tak, teď to vezmeme tady odsuď. A já si myslím, že vzhledem k tomu, jak je to obtížná práce, tak že Photoshop dělá celkem slušnou práci a že mi odděluje to bílé auto od toho bílého sněhu. Takže já myslím, že tohle to je dobrý. Ještě tam mám některé věci vevnitř, které jsme nevybrali. Takže proto já si kliknu tadyhle na rychlou masku. Vezmu si štětec a tím štětcem teďko budu
malovat. Když budu malovat černou, tak mi bude k tomu přidávat. Kdybych přetáhl, tak mohu malovat bílou a tím to můžu zase vrátit zpátky. Takže ještě to světlo, zrcátko, tady to kolo. Tak, já myslím, že to je dobrý. Auto máme vybraný. Tak. Bych chtěl, tak si s tím ještě můžu hrát dál, ale nám to takhle stačí. Teďko, já si zmáčknu, já si přinesu tu paletku s vrstvami a kliknu si tady na tu masku vrstev. Ano, mi to vytvoří vrstvu a vytvoří mi to, jí to abych si měl přepnout zpátky z té rychlé masky. A ještě jednou, vytvořím si, kliknu si na masku vrstev a ono mi to vytvoří a vytvoří mi tam tu masku podle toho výběru. Takže já se podívám, takhle to zhruba vypadá. Já teď mohu dělat to, že si mohu vzít tu spodní vrstvu a můžu tam třeba přidat nějaké, můžu třeba stmavit. Takže já si vezmu křivku, kliknu a budu tahnout dolů a tím si stmavím celou tu silnici a tím si oddělím to auto od toho zbytku. Tak to se mi určitě líbí. A chtěl bych udělat ještě jednu věc. Já bych chtěl, možná si ji zduplikuju, chtěl bych tam dát filter a dám si tam rozostření a dám si tam motion blur, aby to vypadalo jakože jedeme. A dáme ji zhruba někde v tomhle směru. Tak možná kousek dál. Tak máme to rozostřen, tu silnici, to je možná moc, aby to bylo uvěřitelný trošku. Tak. A já když se teď podívám na tu masku, na to, jak nám to auto je vybraný, tak zjistím, že to není že ten výběr není úplně ideální. Když v tomto případě se nám celkem povedlo, ale vidím tady tu světlou linku, která se nám nelíbí. Takže já mohu jít na tu masku, vybrat si ji, kliknout tady vedle Adjustment Layers na Mask a dát si Mask Edge. Tady si můžu kliknout, je dobrý začínat volbou Default, čili standardní, a kliknout si tady na ten obrázek, který mi ukáže i to pozadí, i to popředí. Ctrl H mi sková ten výběr a já teď si můžu upravovat tu vrstvu. Ten radius, ten mi mění to, jak moc se může vlnit ta maska, jak moc zabíhá do takových těch různých zákoutí. Takže já když ho zvětším, to je docela dobré třeba pro výběry vlasů nebo takových věcí, když ho zvětším ten radius, tak on bude víc zabíhat do takových těch detailů. Pak tady mám Contract Expand, který mi tu masku může zvětšit, to mi zvětší ten bílý okraj, anebo naopak zmenšit. Tak v mém případě, já bych si mi chtěl trošku zmenšit. Tak, to je myslím prima. Smooth tam mi vyhladí, ale já myslím, že v tomhle případě nepotřebujeme. Takže tímhle tím tu masku máme upravenou. Další věc, kterou bych tady chtěl udělat, mě se sice líbí to rozostření tady na konci toho auta, ale už bych ho nechtěl tady vepředu. Takže co uděláme? Vezmeme si, půjdeme na tu spodní vrstvu a možná si aplikujeme Merge Down, aby jsme si tu vrstvu udělali skutečně tak tmavou,
A teďko já si udělám výběr, vezmu si laso a udělám si tady takovýhle výběr, začnu tady odsáď. Tak. A já si zmáčknu Ctrl J a tím si tu vrstvu, tím si tu výběr zduplikuju do nové vrstvy. Teď si zmáčknu Ctrl T, čili Transform, a trošku si tu vrstvu roztahnu. A tím, že si ji roztahnu, tak ona mi začne líst do té, ona mi vygumuje tady ten stín tady nahoře. Tak, to myslím, že je dobré. Co se mi nelíbí, co mi to udělalo tady dole, takže já si zase můžu přidat masku. Vezmu si černou barvu, vezmu si štětec a můžu malovat tady dole. Vezmu si štětec stovku, softbrush a můžu si zmenšit krytí. Malinko se to tady, ten okraj, zjemnit. Tak, co jsme udělali? Měli jsme to takhle, bez toho byl tam to rozmazané auto a my jsme to tím rozmazali. A stejným způsobem můžeme pokračovat tady u toho předního skla. Zase si to mohu zvětšit a vyretušovat. Tenhle ten trik s okopírováním výběru do nové vrstvy a roztažením, ta je jedna z možností. Samozřejmě mohu používat také třeba klonovací razítko nebo jiné podobné věci. Tak já si to zmenším, podívám se, co jsme s fotkou udělali. Takhle vypadala původně, takhle jsme si ji upravili. Ta fotka je taková akčnější, má větší impact, možná, že jsme to stmavili moc, to auto z toho možná moc leze. Bohužel už jsem si před těmi úpravami tady té vrstvy sloučil tu vrstvu úprav, ale myslím, že pro tento tutoriál vidíte, co je možné, a proto bych to tady ukončil a budu se těšit na další díl, kde se budeme věnovat 5 maskám pro takový šikovný postup pro úpravu fotografie.